V České republice jsou tisíce dětí, které k 18. narozeninám čeká nepříjemný dárek – exekuce. Jak je vůbec možné, že se dítě dostane do dluhové pasti? Na rozhovor do Extra.cz přijal pozvání poslanec za Piráty Lukáš Kolařík. Já tě u nás, Lukáši, vítám. Dobrý den. Tak, zmínil jsem dětské exekuce z principu, jak takový dluh mladším 18 let vlastně vznikne. Tak těch možností je několik. Ještě donedávna ten největší problém, který byl, tak to byla platba za odpady, za komunální zásobu odpadu, kdy vlastně ten, kdo byl povinen platit ten odpad, bylo to dítě, takže už nám tím narozením vlastně nám vznikali dlužníci a pokud to dítě mělo smůlu, že se narodilo v rodině, kdy ty rodiče nebyli úplně zodpovědní, tak a nehradili to za něj, tak ten dlužník bylo to dítě. To byla největší skupina, to je naštěstí už dneska odstraněný novelou zákona, která prošla v minulém volebním období. Ale ještě nám zbývají ta druhá největší skupina, jsou jízdy na černo, to znamená pokuty od dopravních podniků. A další možnosti často se zmiňuje třeba pozdě vrácená knížka do knihovny, kde nabíhají nějaké penále. Může to být nějaká telekomunikační smlouva, kterou uzavřeli ty rodiče na to dítě a podobně. Tohle téma je hodně trendy nejenom napříč společností, ale zároveň i v poslanecké sněmovně. Kolik v Česku je odhadem dětí zadlužených? Tak my máme data od exekutorské komory, teď z roku 2018, a ta praví, že to je 3476 dětí. Přesně, z toho 2200 exekucí je na děti pod 15 let. Tady je třeba si uvědomit, že to jsou data od exekutorské komory, takže to může být ještě skupina dalších, řekněme třeba stovek dětí, kteří jsou v tom procesu, že ještě jsou před tou exekucí, ale už jsou dlužníky. To znamená, že celkově si myslím, že to bude kolem 4000 dětí v tuhle chvíli. Jak to vůbec... Tady bych možná ještě podotknul, že v roce 2017 to bylo 6000, že nám ten počet klesá. Právě díky tomu, že nám nepřibývají tolik ty noví dětí dlužníci kvůli těm odpadům a zároveň nám samozřejmě stárnou, to znamená, že těm, kterým bylo volní 17, ale to z 18 už patří do jiný kolonky. Všechny děti o své exekuci vědí? No právě, že vůbec ne, a to je ten hlavní problém, že často a je to tak, že ty děti to zjistí, až vlastně, když jim 18, protože do té doby nikdo nekontaktuje a samozřejmě ten dluh čeká a roste, protože jsou tam nějaké úroky z prodlení a to dítě, když je 18, tak z narozeninového dortu najednou prostě vyskočí exekutor a začne vymáhat tu dlužnou částku, která navopnala. Jak je vůbec možný, že ty děti nebo ty lidi o té exekuci vůbec nevědí? Tak ten věřitel v podstatě jakoby nemá povinnost to nějakým způsobem oznámit. Tam prostě to ty děti, anebo je druhá věc, že o tom vědí, ale zatloukají to doma, protože se bojí nějakého, řekněme, třeba násilí, nebo ne úplně násilí, ale že to bude prostě průšvih. Každý, kdo má děti, si to dokáže představit, že co můžou zatlučou. Často jde o stovkový, možná tisícikorunový položky. Jak je vůbec možný, že ten dluh může takhle po letech narůstat? Je tam nějaká promlčecí lhůta? U dluhu obecně je promlčecí lhůta 3 roky. Takže často se to dělá tak, že ten dluh se vlastně nechává a těsně před tím uplynutím té promlčecí lhůty se to dá vlastně k soudu, který nějakým platebním rozkazem prostě ten dluh uzná a nařídí nějaký exekuční titul, který potom může ten věřitel vymáhat prostřednictvím exekutora. Jde se nějak bránit proti tomuhle? Bránit by se šlo, já si myslím, že tady musím říct, že trošičku je to i chyba těch soudů, předtím jak se řeší, oni to řeší spoustu, ty platební rozkazy, se to jede strojově, opravdu se to jenom jako odklikává, ten soud neposuzuje ty důvody, proč ten dluh vznikl a jestli vůbec je ten dluh vzniklý, on pouze zkontroluje formální stránku té žádosti, toho návrhu na vydání elektronického platebního rozkazu a odklepne to. A pak je na tom člověku, aby do 14 dnů podal odpor, pokud s tím nesouhlasí. A tady je další kámen úrazu, že pokud ten člověk má třeba jinou adresu a oni mu to doručují na stojou, anebo už ty rodiče jsou třeba mimo systém, protože těch exekucí mají víc, často to bývá jako ruku v ruce a ty dopisy prostě nepřebírají, tak se to ani nedozví. Tím pádem nemůžou reagovat, podat odpor a bránit se. Vy jste podávali návrh společně s kolegy z poslanecké sněmovny, jak lze vůbec tohle legislativně změnit, tak aby ty děti víceméně v té exekuci nebyly nebo nekončily, protože přeci jenom řekněme si, když tomu člověku je 18, jak si řekl, vyskočí z narozeninového dortu exekutor, tak ten život často pro toho člověka, bych řekl, může skončit v depresích, minimálně na spoustu věcí si nesáhne. Jde to nějak legislativně změnit? Jo, jako musím říct, širším spektrem je to pravda, to, co říkáš, opravdu ten člověk v těch 18 letech třeba chce dál studovat, aby se mohl lépe uplatit v práci a podobně a v momentě, kdy mu tenhle dluh přistane,
tak on samozřejmě se musí soustředit na to, jako zaplatit, nebo mu to nabourá nějaký dalšího plány a ten jeho život vlastně to odkloní od těch 18 let úplně třeba jiným směrem, než on by si představoval. A pak i my, daňoví poplatníci, jsme na tom bití, protože jedno takové dítě, které předčasně ukončí to studium, nás stojí 13 milionů po dobu jeho života, které by přinesl do státního rozpočtu v podobě nějakých daní, daně z práce, případně zdravotně sociální pojištění. Jak tomu legislativně zamezit? My jsme proto navrhli a s kolegy vlastně s ANO, s panem Nacherem, s Kateřinou Valechovou a s Honzou Bartoškem z KDU jsme navrhli změnu občanského zákoníku, kde říkáme, že dluhy u dětí do 15 let jsou automaticky transferovány na toho rodiče. Protože je třeba si říct, že většina těch dětských dlužníků opravdu pochází z rodin, které nejsou úplně funkční a často právě ty dluhy vzniknou díky té rodičovské nezodpovědnosti těch rodičů. Takže si myslím, že tam by bylo fér opravdu, aby si za to nesli ten svůj díl odpovědnosti, protože fakt jako pro ty děti je to těžký, oni vlastně neudělali nic, jenom se narodili špatným rodičům, když to řeknu. Měla by tam být taky nějaká možná ta, jak si řekl, ono to prostě se něco stane, chytnou dítě, že jde za jízdu na černo, vznikne tam nějaká pohledávka tomu dopravnímu podniku a teď se 3 roky mlčí. Neměla by tam být i nějaká doručovací povinnost toho dopravního podniku, který by v podstatě v nějaké lhůtě musel předat nějakou obálku nebo nějak informovat ty rodiče? Oni dopravní podniky právě tvrdí, že to oni nemůžou v tuhle chvíli kontaktovat toho rodiče, že ten dluh vznikl primárně tomu děti a musí to vyjádřit. Proto právě jsme přišli s touhletou naší legislativní iniciativou, aby už tam ta výmluva nemohla být, protože pokud je to tak, že to automaticky se transferuje na rodiče, tak oni musí vymáhat potom rodičovi a tomu rodičovi to dát vědět logicky. Když to po něm chtějí. A ten rodič často, pokud je to zodpovědný rodič a funguje ta rodina správně, tak on samozřejmě to zaplatí hned na začátku spolu s tou pokutou, to je řádově 1000 korun a doma to tomu svému potomkovi náležitě vysvětlí. A mě ale napadá, že spousta dětí to zatají. Jak to může pak přejít vlastně na toho rodiče? Vlastně v té novele je to, že to přichází automaticky. Pozor, tady možná je třeba zdůraznit ještě, že se to netýká dluhů, které by vznikly nějakým způsobem z trestné činnosti. Je to taková ta ochrana proti těm 14-letým, který vám přijdou vykrát z barák, tam samozřejmě. Byť musím říct, že to taky asi souvisí s nějakou rodičovskou nezodpovědností v tom případě, ale tam je důležité, aby ty dluhy zůstaly. Často se ale dítě chytne špatný party, to znamená, jestli to chápu správně, pokud by šlo o exekuci z trestní činnosti, tak to zůstává na vrub toho dítěte. Tam je to přímo psané tak, že pokud je to úmyslně vzniklý dluh, úmyslně spáchaná věc, to znamená, ten soud potom posuzuje, jestli opravdu to bylo úmyslně a nechá ten dluh tomu dítěti, anebo to přechází. Jak je to v podstatě s věkem kolo 15. roku života, kdy vlastně dítě dostává občanku? Co když dítě teda udělá nějakou trestnou činnost ve 13 letech? Jak se to řeší v rámci toho věku? Tak do 13 let tam samozřejmě to dítě nemá ještě takovou rozlišovací schopnost, řekněme, aby si to plně uvědomovalo, protože tam ten věk těch 15, kdy vlastně u nás v České republice ty práva a povinnosti toho dítěte nabíhají postupně. Přiměřeně dle jeho věku, že v těch 15 on už dostává občanku, k tomu samozřejmě se vážou i nějaké další povinnosti, že v těch 13 letech tam ten trestný čin samozřejmě se řeší, ale není to klasický soudní řízení, není tam trest odnětí svobody. Je tam, může tam být nějaká jakoby, úhrada škody samozřejmě a to potom je otázka těch rodičů, jestli mu s tím nějak pomůžou, jestli to byl nějaký exces ojedinělej, anebo jestli je to nějaký výrostek Hugo. Jak ve skutečnosti vymáhání dluhu vypadá? Funguje to tak, jak je to známý, že prostě přijde exekutor někam do bytu, teď dítě ti sdělí, že tady dlužíte 70 tisíc za dejme tomu komunální odpad, či možná tu jízdu na černo, takže začne zabavovat hračky, plišáky a podobně. Hračky ne úplně, tam ty jsou vyňatý zákonem přímo jako nezabavitelná věc. Zpravidla jsou jakoby 3 možnosti, jak ten exekutor může postupovat. To je exekuce na mzdu, pokud už je to dítě v 18 letech, řekněme výdělečně činný, což většinou nebývá. Pak může přijít exekuce na účet, protože často třeba to dítě má účet už 18 nebo jsou různé už ty od 15 let, takže může zabavit. A nebo potom je to tam takzvaná mobiliární exekuce, kdy on opravdu přijde, zaklepe a řekne, máte tady dluh, tady máte nějakou dobu na dobrovolné splacení toho dluhu a pokud ne, tak my zahájíme tu exekuci a přijdeme vám třeba sem jako polepit věci.
Mě ještě zajímá, když přijde ten exekutor tomu dítě 17 let, bydlí u rodičů, ten exekutor může jít jenom po majetku dítěte? Tak on v 17 jakoby nemůže, on může přijít až právě v těch 18 letech, kdy to můžu začít vymáhat po tom dítěti. A čili v jeho plnoletosti. V jeho plnoletosti. Proto já říkám, že to je jako dárek 18 let. Jasně. A je to tak, že on může zabavit věci, zákon je to tak, že exekutor může zabavit věci a nejenom dítěte, ale kohokoliv z těch dlužníků, pokud se domnívá, že někdy bydlí. Takže to může být i třeba jakoby přítel, přítelkyně, můžou to být rodiče, u kterých bydlí ten dlužník, takže samozřejmě tam se to potom posuzuje. Pokud se ten exekutor domnívá, tomu stačí mu domnívá, že to je místo pobytu toho dlužníka, tak samozřejmě může. A často se tak děje, že se skočí na ty známí, u kterých třeba ten člověk bydlí a řekne jim, tady za něj zaplať, a ten tlak těch exekutorů je často mířený i na tyhle ty osoby, kteří to radši kolikrát buď se do někam půjčit, nebo mají našetřeno a zaplatí to radši za toho dlužníka. Čili pak dlužník musí prokazovat, že na té adrese nebydlí třeba? Ne, on to musel by to prokázat, ano, ale tomu exekutorovi stačí opravdu ta domněnka, a pokud se domnívá, že tam ten člověk bydlí, tak tam může přijít a může vlastně ze zákona do toho obydlí vejít za asistence policie, kterou přivolá, a začít vám. A jak se to teda řeší, když ten člověk tam reálně opravdu nebydlí? Mm-hmm. Možná tam bydlel třeba u maminky, u tatínka, pak se odstěhoval, už tam nemá s nima nic společného. Teď přijde tam exekutor, zabaví ty věci, oblepí je klasicky, že jo. Ty lidi jsou většinou nešťastní. A teď jak mají prokázat, že to dítě tam opravdu nebydlí? Oni se můžou vrátit na soud a můžou říct soudu tomu exekučnímu, aby rozhodl, že to tak jakoby není, který to potom posudí. Že nějaká forma obrany tam je, ale samozřejmě je to na dlouho, ty věci už jsou zabavené. Máme případy, kdy ty věci se pak samozřejmě vrátily těm lidem, třeba byly zabaveny neoprávně a už byly třeba poškozený nebo se ztratili. Dokonce z historie víme i, že zabavili psa a když ho vrátili, tak ten následkem toho stresu zemřel, takže je takovýhle případy se dějí. To je šílený. Jde se vůbec jako proti domění se exekutora teda nějak bránit jako na místě? Ne, v podstatě tam jako nahrávat si to, pokud by exekutor přesáhl nějaké svoje zákonní povinnosti, tak se s tím dá něco dělat, ale ten zákon je tak napsaný, že opravdu to dává velkou, má velice silný nástroj ty exekutory na to, jak se těm penězům dostat. Budete tyhle věci měnit taky do budoucna? Protože to mi přijde šílený, že když se exekutor prostě splete, tak bude k nějakým sousedům a zabavím tam a bude říkat ne, já se domnívám, že tady opravdu ten člověk bydlí a oni řeknou ne, tady v životě nebydlel a prostě tam oblepí, tak mají smůlu de facto, jestli to tak chápu správně. Tady podle mého názoru trošičku hapruje ta následná kontrola od exekutorské komory nebo ministerstva vnitra, kdy často vidíme v médiích různé excesy jednotlivců exekutorů, nebo tady poušelizovat, že co exekutor, to je prostě nějaký jako špatný démon, který likviduje lidi, tak to říct nejde. Ale pokud se nějaký takovýhle exces udělá, tak se potom jakoby horko těžko dostanete spravedlnost, že tam nepřijde žádný zásah toho dohledového orgánu. Myslím si, že kdyby se to vymáhlo, aby se ty exekutoři drželi striktně zákona a nechodili až za tu hranu, a byly by tam nějaký, řekněme, jakoby tresty kázeňskýho typu nebo nějaká pokuta, tak by si to potom rozmysleli a opravdu by se drželi těch hranic, které jsou nastaveny tím zákonem. Když se obecně bavíme o těch exekucích, prakticky čtvrtina Čechů má s exekucí zkušenost. Často z drobného dluhu v řádu stovek či tisíců je vymáhaná částka mnohonásobně vyšší. Jak je vůbec tohleto možné celkově? A teď se bavím o všech exekucích, nejen o těch dětských. Je to jednoduchý, samozřejmě tam jsou nějaké úroky, že z prodlení, jsou tam nějaké pokuty za pozdní zaplacení třeba splátky a podobně, že ono to pak vyrůstá. Tady je třeba si říct, že spoustu těch věcí máme zhruba 850 tisíc lidí v exekuci v tuhle chvíli. Odhaduje se, že prostřednictvím rodinných příslušníků se to teda dotýká až 2,5 milionu lidí, kdy samozřejmě, když třeba otec živitel je o nezabavitelné minimu, řekněme 6 až 13 tisíc podle dětí a podle manželky, tak to trpí ty děti samozřejmě taky. Jo. Takže se to dotýká velkého spoustu lidí. A teď ta otázka zněla, jak je vlastně jak je to možný. Tak tady je třeba si říct, že přijde mi podivný, že z tisícikorunového dluhu to prostě vyšplhá, a známe ty případy, kdy to vyšplhalo podle mě i do desítek tisíc. To je pro většinu lidí jako likvidační. Tam byly 3 takové pilíře toho biznisu s těmi exekucemi, z čehož 3 už jsou vyřešené. To byla přísudková vyhláška, rozhodčí doložka a takzvané společnosti.
loansharksové, které si vyhledávali právě ty lidi v těch krizích a nabízeli jim úvěry, byť s dobrým úrokem, ale s obrovskými pokutami smluvními za nedodržení. Takže to už je dneska, ty první dvě věci byly zrušeny, ten trh s těmi spotřebitelskými úvěry už je regulován na základě zákona o spotřebitelském úvěru z roku 2016. Takže spoustu těch věcí, ty špatně nastavené legislativy, kvůli které máme teď tak velký problém s těma lidma, kteří jsou uvízlí v té pasti, a tak jsou odstraněny. Důkazem toho je i to, že vlastně, když se podívám na počet nově nařízených exekucí, tak jednak meziročně klesá a jednak víc než 90% těch exekucí je nařízeno na lidi, kteří už nějakou mají. To znamená, padne nám to na ty lidi v těch pastích, ale těch nových nám do toho systému už to tak nepřibývá. Takže já si myslím, že po těch všech zásazích, které ten exekuční řád prošel od té doby, co je schválen zákon o těch soukromých exekutorech, tak už se nám podařilo tyhle ty věci odstranit a dneska už se dostanu na nějakých třeba 9 tisíc, včetně nákladů na advokáta a nákladů na exekutora u bagatelního dluhu. Takže z tisícovky? U koruny udělám dneska maximálně 9 tisíc a něco. Bohužel je to, že třeba v tom roce 2006, když to bylo na tom maximum, tak to bylo 21 tisíc, to znamená z korunového dluhu 21 tisíc. To je šílený. Ten problém je v tom, že chybu udělá každý, anebo to může být nějaká špatná životní zkušenost, zážitek, nebo vám může partner rozumovat nebo něco. A je to hned, tam je problém v tom, že v momentě, kdy vám přijde ta první exekuce, tak najednou vám to obstaví účet a máte třeba na 4-5 měsíců podle toho, kolik ten člověk vydělává, vlastně jste bez příjmu. Máte tak jako na nájem a to je celý. A to vám právě zlikviduje ty další závazky, které máte, to vám popadá a tím pádem po vás peníze další. A často to lidi řeší nějakou půjčkou a potom tak, v podstatě vzniká ta dlouhá pas. A to je problém, že půjčkou třeba u banky to oni nemají šanci, protože pokud jsou v exekuci, tak nejsou bonitním pro banku, nejsou vlastně dneska už ani pro ty běžné nebankovní společnosti, ty solventní v pohodě, takže oni jediný, co jim zbývá, je skočit se někam prostě do průjezdu k nějakému lichvářovi s baseballkou. Zmínil jsi, že se z dluhy lidí obchoduje. Je vůbec možný plošně tohle zastavit? Tak to si myslím, že dneska už je zase vyřešený. Dřív to bývalo tak, že se opravdu vyplatilo, když někdo někomu dlužil 500 nebo 1000 korun, tak se to vyplatilo prostě za 2, za 3 tisíce koupit tu pohledávku od něj a pak na základě toho vymáhání si vlastně na tom vydělat. Jo? Protože říkám, z 1000 koruny se dalo udělat 21 tisíc, takže tomu člověkovi se vyplatilo dát 3 tisíce za nákup té pohledávky. Skupovalo se to ve velkým, často to bylo právě propojené, že to byli advokáti, exekutoři, dohromady byly takový jako konzorcia prostě lidí, kteří vyloženě ten exekuční biznis rozjížděli. To je dneska víceméně už hodně vyřešený, protože jednak klesly odměny exekutorovi, už se tak nevyplatí. Díky zrušení té přísudkové vyhlášky už ani ty náklady na to sepsání toho návrhu, třeba u formulářového, kdy ty advokáti mění vlastně jenom nacionál toho člověka, jinak ta žaloba je víceméně stejná, tak to dneska kleslo, takže už se to nevyplatí. Čili dneska by si dokázal říct, že už se tolik neobchoduje s dluhem? Podle mě je to tak. I to prostředí je nastavené. Ještě samozřejmě my navrhujeme místní příslušnost, protože dneska je to tak, že věřitel si furt vybírá toho svého exekutora a já bych chtěl, aby byli nezávislí ty exekutoři, aby to určoval soud. Proto máme jako Piráti novelu, na které jsem pracoval 8 měsíců ve sněmovně. Mám ji teď přerušenou v prvním čtení. Čekám na návrh vlády, aby se to projednávalo najednou. Tak to je ještě jedna věc, která si myslím, že by se dala odstranit plus pár drobností, ale celkově je to nastavené tak, že to není už tak likvidační pro ty lidi. Možná ještě by se mělo zvednout to nezabavitelné minimum, protože to už se několik let nevalorizovalo a opravdu s tím dneska ví, třeba na jedno dítě máte 16-17 korun na měsíc. To si nedokážu představit, že vůbec jako jde se o to dítě postarat, když se to sklupu, jídlo, oblečení, jako už i další věc. To určitě ne. Kolik lidí se na tebe kvůli exekucím obrací a kolika z nich jde vůbec reálně pomoct? Tak já jsem gesční poslanec Pirátů právě pro insolvence a exekuce. Jsme si na začátku, jsme se dostali do sněmovny, tak jsme 20 priorit. Jedna byla právě jeden dlužník, rovná se jeden exekutor v místě bydliště. A když jsme si jako rozdělovali ty úkoly, kdo si co vezme na starost, tak jsem si vzal ty exekuce. Takže je řeším a tím, že to je takhle veřejně známý, tak se na mě obrací celkem dost lidí. Jsou to kolikrát jakoby strašný životní příběhy, opravdu, kdy vám to ty lidi popisujou. S některými, když se i sejdu, tak opravdu je to, vždycky jsem z toho celý jako špatný z těch příběhů.
Ono reálně se tomu moc pomoc nedá, protože jsou to všechny věci, které se staly na základě tehdy platných zákonů, takže to bylo legislativně všechno v pořádku. Navíc já jako poslanec vlastně nemám výkonnou moc žádnou, já nemůžu prostě změnit rozhodnutí nějakého soudu nebo čehokoliv. Já jediné, co můžu dělat, tak předkládat legislativu na základě, který potom ty soudy soudí, anebo ta výkonná moc jako vykonává tu svou činnost. Takže jakoby zpětně se velice těžko dá pomoct, můžu zprostředkovávám třeba kontakt s různými poradnami, kteří se tomu věnují, sedí odborníci, kteří to řeší vlastně denodenně a těm lidem jsou schopni pomoct nějakou jako základní věc. Často se nám daří zastavovat exekuce, které byly nařízeny jakoby nezákonně na základě rozhodčí doložky, která tak trošku jako bypassovala ten soud a obcházela to soudní rozhodnutí. Tak ústavní soud řekl, že to je prostě špatně, ale ty exekuce furt běží. To znamená, nemůžu se zastavit plošně, stát neumí říct prostě, ale teď všechny těch 200, 250, jak se to odhaduje, 1000 exekucí zastavujeme, musí opravdu ten člověk přijít a dát ten návrh na to zastavení a často o té možnosti ani neví. A v té poradně se dá lecos jako vyřešit, nicméně už to není tak, že bychom ho úplně jako zachránili a odložili. Dokážeš odhadnout, pro kolik lidí v Česku byla třeba nějaká exekuce likvidační? Jako přesný číslo si nedovolím odhadnout, ale z těch příběhů, se kterými se potkávám, tak to byly jako spousty lidí. Já říkám, tam je ten největší problém, že v momentě, kdy ta exekuce přijde, tak ten člověk prostě okamžitě mu padají další závazky a všichni po něm chtějí samozřejmě řádně hradit ty věci, co má. A spouští se to velice rychle. Velice rychle se člověk dostane do přijde, promiň, když přijde exekuce někomu, dá se třeba ta finální částka rozložit do splátek? To znamená, aby ten člověk nějakým způsobem dokázal fungovat v životě a ještě jakoby splácet, umořovat tu sumu? Dá se, pokud je to dobrý exekutorský úřad, tak se většinou dá s tím exekutorem domluvit na nějakém splátkovém kalendáři. Je na to nějaký zákon, že vyloženě jakoby musí? Vyloženě nemusí. Ne? Vyloženě nemusí, ale z praxe vím, že se to často tak děje. Aspoň dneska už nevím, jak v té historii, protože tím, jak se vlastně už mlátí ta prázdná sláma, že už tam máme těch 850 tisíc lidí a moc nových nepřichází, tak už ty lidi prostě peníze nemají. Mm-hmm. Ten exekutor ví, že z nich jakoby nic nedostane a sám má náklady s tím vymáháním, takže pro ně je mnohem lepší z ekonomického hlediska byť třeba po 500 korun si to nechat platit, než na to nepřistoupit a nemít vlastně vůbec nic a mít náklady s tím vymáháním. Jasně. Když přejdeme k tobě, jak ty ses vlastně do politiky vůbec dostal? Ale se mnou to bylo jako složitý. Já jsem v podstatě se o politiku nikdy nezajímal, na středním, že jsme měli v občanské nauce nějaké jako politiky, to někam je to nazvěno nějaký prezident, parlament, vůbec jako jsem tomu moc nevěnoval pozornost. Pak samozřejmě studia, že jo, zábava, ženský, to bylo takový, no a pak přišly děti, člověk se tak nějak jako usadil, začal koukat kolem sebe, začal si všímat toho prostředí, tak nějak se mně nelíbily určitý věci, prostě, který ty politici dělali v tenkrát v dobách třeba opoziční smlouvy a podobně. A to mě tak nějak jako motivovalo se o ty věci víc zajímat. No a pak jsem se potkal s Pirátskou stranou. Zaujala mě ta transparentnost, vlastně to, že vlastně člověk všechno hned vidí, ty peníze jsou prostě vidět, odkud to teče, jak to platí, jsou to členské příspěvky a podobně. A to se mi líbilo a byl tam jako ajťák, samozřejmě jsem k tomu měl i blízko. Byla tam ten důraz na tu svobodu toho jednotlivce, to mě taky zajímá, jsem svobodomyslný člověk, že to mě taky přitáhlo a tak nějak jsem vstoupil vlastně v Jihočeském kraji do té strany, tenkrát nás tam bylo asi sedm členů, to bylo docela dobrý, no a postupem času jsem zřejmě asi svými názory zaujal svoje kolegy, takže jsem se stal postupně místopředsedou, potom předsedou krajského sdružení, no a když jsme šli v roce 2017 do voleb do parlamentu, tak jsem kandidoval na lídra, dostal jsem důvěru od členské základny, protože my to máme tak nastaven, že ty kandidátky sestavuje vždycky ta členská základna, ty mě poslali na první místo a díky tomu v úspěchu v těch volbách jsem se stal poslanec. Bylo to trošku jako šok, samozřejmě musím říct, že běžně se mi to nestává, že by se ze mě stal poslanec, takže ale už seš. Tři dny mi trvalo, než jsem si to vlastně jako uvědomil, co se stalo a než jsem to vstřebal. Popravdě jsem to teda nečekal. Čekal jsem, že budeme mít pirátský poslance určitě, ale jeho český kraj je taková střední velikost a úplně jsem jakoby nepredikoval, že by i jeho český kraj mohl mít pirátský poslance. Každopádně povedlo se. Od vlastně tvýho prvního usednutí ve sněmovně už nějaký pátek uplynul. Teď už jsi zkušenější politik. Jak je obtížné vůbec prosazovat zákony třeba ohledně těch zmíněných dopadů exekucí?
aby lidi vůbec reálně viděli, že ono, když se něčem 8 měsíců zabýváš nějakým zákonem, tak ještě není vyhráno. No, samozřejmě, ten legislativní proces je ohromně dlouhý, v podstatě od návrhu se dá předpokládat, že ten zákon začne platit třeba až za rok a půl, než to půjde všema těma čteníma, senátem a prezidentem a podobně. Navíc ten návrh ani nemusí být zřazený na projednávání, takže to tam jako zůstane do konce volebního období, pak se to takhle schodí ze stolu a jede se na novo. Takže složitý to je, o to složitější je to, pokud jste v opozici a máte 22 poslanců, protože ta hlasovací síla tam není, samozřejmě z vládní pozice by se to dělalo snáš. Pokud to předkládáte sám, tak je to vždycky jako mnohem komplikovanější, proto třeba s těma dětskými exekucemi, to je vážná věc, jsme byli schopni se domluvit s kolegy a prostě podáváme to společně, což je podle mě důležitý, protože to nám pak zajistí tu podporu i v těch ostatních klubech a má to reálnou šanci na to, že to projde. Co tě ale ve sněmovně vůbec nejvíc zaskočilo za tu dobu, co tam seš? Asi ze začátku mi zaskočilo to, že se jako baví ty lidi mezi sebou. Často, když to člověk jako sleduje zvenka a vidí ty projevy, tak si řekne, že ty lidi si prostě nemůžou v zákulisí ani podat ruku, ale ono to tak není samozřejmě. Pokud chci, aby mi prošel nějaký návrh, musím s těmi lidmi mluvit, musím s nimi komunikovat, musím jim vysvětlovat. Takže to bylo pro mě takové jako překvapení trošku, že to není opravdu tak jako na sílu, ale musí se opravdu vyjednávat a přemlouvat. No. A žvanírna, tak to označuje pan Babiš, já bych to neřekl. Já si myslím, že byť ty projevy v té sněmovně nejsou úplně asi adresovaný těm lidem, co tam sedí, ale spíš těm voličům. Z mého pohledu je to důležité, aby tam každý ten názor zazněl, protože tam je stenoprotokol, kde to bude navždy zaznamenaný. A je to prostě součást historie té České republiky a může se na to potom zpětně odkazovat. Tady ten před 30 lety chtěl tohle a kdybychom ho tenkrát poslechli, tak jsme mohli být někde jiný. Jak ty se vidíš jako politik za 2,5 roku, kdy budou opět parlamentní volby? Tak jaká cesta tě čeká? Já musím říct, že to povolání toho poslance je náročný, ono to často nevypadá, ale jsou to spousty hodin jako studia, příprav, jednání, opravdu často dlouho do noci, bez rodiny, která je vlastně v regionu a podobně, takže je to celkem náročný, nicméně si myslím, že ještě jedno to volební období by jsem rád zkusil obhájit, pokud se mi povede přesvědčit jeho českou základnu, že jsem za ty 4 roky tady odváděl dobrou práci a dej mi znovu důvěru, tak by se mě rád požádal o tu podporu znova. Už jenom z toho důvodu, že vlastně člověkovi trvá rok, rok a půl opravdu, než se trošičku úplně zorientuje, jako odkud vítr fouká a jak co chodí. Jo, je to jako v každém zaměstnání, ten zaměstnanec prostě ze začátku musí nabrat nějaké zkušenosti, než je pro tu firmu přínosem. Takže vlastně část toho jednoho volebního období byla uříznutá tím mým nějakým zvykáním a mapováním vůbec kontaktů a kdo za co kope a tak, když si to člověk udělá takový rešerš, jak to chvíli trvá. Proto bych chtěl ještě jedno volební období opravdu naplno a pak se uvidí. Nevím, jestli to vůbec jako potom je psychicky a fyzicky vůbec jako možný dát nějaký další období. V neděli se koná další, asi už 5. demonstrace proti justici a premiéru Babišovi. Nebudem to soudit. Koho ty si ale přeješ jako příštího premiéra? Tak to jsem o tím nepřemýšlel takhle. Určitě by bylo krásné mít nějakého pirátského premiéra a tam by to bylo o nějakém jako vnitřním jednání, pokud bychom tu možnost měli po příštích volbách toho premiéra mít, tak by to bylo samozřejmě fajn. Nějakým vnitřním jednáním bychom museli potom na základě těch zvolených poslanců na klubu si říct, kdo by to měl být a kdo vůbec by o to měl zájem. To takhle každopádně by to měl být nějaký člověk, u kterého by se nemuselo neustále řešit nějaká jeho minulost a měl by to být člověk s nějakou jasnou vizí, by prostě řekl, takhle to bude a tady před vás přestupu s nějakým návrhem, pojďme se o něm bavit, protože my se vlastně spoustu času strávíme jenom tím, že řešíme nějaké problémy střetu zájmu prostě a nějakých věcí, které jsou se současným premiérem spojený a to prostě není dobře pro tu Českou republiku. Já ti, Lukáši, popřeju, aby se ti ten malej sen pokračovat v té politice, být i v příštím volebním období poslancem splnil. A děkuji ti, že jsi dneska k nám přišel do Extra rozhovoru. Já děkuji za pozvání. Díky.